Roman Koudelka, skvělá forma, vítězství v kvalifikaci a třetí místo ve zkušebním kole. Držme palce, aby to Romanovi vyšlo, podmínky podobné, jaké měli Wellinger a Prouc, ale Romanovi tenhle můstek svědčí. Je to dobré, je to výborné v podání Romana Koudelky. 128,5 metru. A tady by měli rozhodčí platit, výborný styl Romana Koudelky, ne, 127,5. Bohužel nám tady live score ukazuje takové pomatené výsledky místy. Ale teď už to víme přesně, 127,5 metru. Stylově mnohem lepší než Robí Kranec a to by mělo Romanovi na vedení stačit v tuto chvíli. Ano, je to těsné, ale stačí to o 0,4 bodu. Je Roman Koudelka první. A nájezd jde dolů. Na devítku. A je to rozhodnutí trenérského týmu. Hrál Doležal a Jakub Jiroutek se rozhodli posunout nájezd pro Romana Koudelku na devítku. 3 body a 7 desetin bylo k dobru. Ale Roman Koudelka potřebuje skočit 127 metrů. Tak držme palce. Snad to Romanovi vyjde. Ano, ano, to byl skvělý skok v podání Romana Koudelky. Tady je ten útok na stupně vítězů velmi reálný. 133 metry a navíc devítky, kde ještě bude Roman Koudelka kompenzován. Body za nižší nájezdové okno, tak to je skvělé, Romane. Navíc 3x19,5, 2x19. Tak jestli to nevíde dnes, tak už asi nikdy na stupně vítězů v letošní sezóně. Tohle byla fantazie. Také prozíravý trenérský tah snížit nájezd a vybojovat pro Romana Koudelku další body za to nižší nájezdové okno. Roman Koudelka teď vede s obrovským náskokem 8 bodů před Petrem Praucem. A to je Didek. To asi nečekal možná ani sám Roman.